jde o tvého bratra. Tak tomu jsem vybral jednu velmi bohatou udovičku, na kterou mě dnes rád upozornil. No a pokud jde o tebe, tebe provdám za pana Anselma. Vy? Ty se chceš takhle trestu hodně spouštět! To by si pomáhal teď jeho... Takový kašlík na průlučkách dokáže vydálit nějaký zvětek. No, výborně, pěkně. Pacientka nám začne odkašlávat, výborně, protože jsou dutiny pěkně zahrněny, výborně. A to je minimálně 14 dní.